co tam? Vodu. To nebude dobrý. Protože ta hlava není tak hovno. Ne, to je voda. Co to je voda? Ale už to nerozlívej, jo? Ale přesně to vole, to není bokem zase předtím, vole. Neumíš mířit? Dělej. A zamkni. Ty vole, to je reakce jak piča. Ty vole, to dá bokem, vole. To dá bokem. A ty jsi to dal bokem, vole. A to je poprdel, vole. Ej, já on stojí! Já si myslím, že to urve ruky. To nešlo pičou držet to ličko. Jo? To je spolupráce. Děláš to dobře, počkej, kde je ta voda? To je spolupráce. Kde je ta voda? Je u nich voda. Oni už všechno mají, kučo. Jenom se dívej. Tak to nevyšlo. Hej, děláš si prdel, vole. Kučáko! Musíš zase jenom pšoukl. Tak nadskočil. Hej, on je nesmrtelný, my ho nedáme. A ta skryt pořád odolává. Však taky to není žádná sračka. Je master. To je master, ne? To se pozná. A pod helmu, jo? Pod helmu, hej. Však on to zakryješ, to je domluvený. Ale pod tu helmu, jo? To je domluvený všechno. Mě zajímá. Veď tu helmu a jeden zadá helmu. A svíťte tam. Čím na to, ale. Nesvíťte tam tolik. Ale jo. Pak je tam prd vidět. Já se bojím, ale tady to malinko. Ano, vynikající je. To se povedlo. To se povedlo.